Už žádné výmluvy. Dneska vás vítám u nového videa a tím bude Full Day of Eating. Tak si ho pojďte s náma užít. Nečekejte žádný přehnaný objemy, žádnou přehnanou dietu. Tak nějak teď podle pocitu, tak nějak akorát. Mám to napsané v tabulkách. Vím, jaký mám makroživiny, kterými se dneska u každého jídla vždycky řekneme. A Standa je potom vlastně hodí někde tadyhle ještě vedle mojí hlavy, abyste je viděli. A to bude asi z úvodu všechno, nebudeme to prodlužovat a jdeme si připravit snídani, která se bude skládat z ovesných vloček a proteinů a k tomu máme vejce a anglickou slaninu. Tady ta snídaně tvoří celkově 883 kalorií přesně a podíváme se, jaký to má makra. Má to 63 gramů bílkovin, 59 gramů sacharidů a 42 gramů tuku. Takže jdeme na to. Takže nejdřív si připravíme ty ovesné vločky s proteinem, s tím, že já aktuálně dávám 90 gramů ovesných vloček, takže si tam takhle nasypeme 90 gramů vloček. Tak. To vlastně zalijeme vodou, dáme to na minutu a půl do mikrovlnky, aby nám vlastně ty vločky nasály tu vodu a uvidíme se, až to bude připravený. Takže máme tady vločky, teď tam vlastně přidáme protein od mýho sponzora All Nutrition, takže se slevovým kódem TOMAS25 můžete objednávat. A to vlastně bude veškerá příprava vlastně té první části snídaně. Je to střední, protože jsem se to byl roztrh, takže se to nejdřív musím dostat, ty vole. A musím ještě najít tu oměrku někde. Tady. Takhle jedna odměrka proteinu. Nalijeme trošku do toho vody, aby jsme to vlastně trošku naředili. A teď vlastně vezmeme jenom lžici. Promícháme to vlastně, takhle to spojíme s těma vločkama. A to je vlastně celý. V normální fázi tam dávám ještě domácí borůvky od mé babičky, tímto zdravím moji babičku, ale bohužel aktuálně borůvky od babičky nemám, takže dnešní snídaně bude výjimečně bez babiččin nebo borůvek. Takže první část snídaně hotová, jdeme na vajíčka. Takže máme tady po vločkách druhou část snídaně, co je vlastně anglická slanina. A máme tady připravený 4 vejce, který si k tomu připravíme. Vlastně já to nejdřív dělám, takže si vlastně rozpálím pánev, mezi tím, jestli ta pánev rozpálí, tak si vlastně nakrájím na kostičky tu slaninu, potom tam vlastně prdnu na tu pánvičku tu slaninu, která se vlastně krásně osmaží a následně k tomu přidám vajíčka. Já je dělám na způsob míchaných, takže si je vrničku vidličkou už rozmíchám, aby byly připravený a potom je vlastně pouze usmažím na té pánvi, takže jdeme na to. Takže vejce máme hotový, já si je vždycky ještě posolím troškou himalajské soli, takže dáme himalajskou sůl a můžeme to vlastně naservírovat. Jo. Jdeme si připravit oběd, protože já v aktuálním fázi off-season mezi snídaní a obědem jídlo nemám. Takže nás čeká až oběd, ten je úplně primitivní a je to vlastně jasmínová rejže s mletým masem. Takže co se týče gramáže, máme vlastně 90 gramů rýže, 200 gramů mletýho. Tady to jídlo nám dohromady hodí 753 kalorií a co se týče makroživin, 40 gramů bílkovin, 71 gramů sacharidů a 34 gramů tuku. Takže jdeme si to nachystat. Nejdřív začneme rýží, kterou si namažíme krásně do hrnečku, protože už nám tady v hrnci se jak se tomu říká, rozvařuje voda, jak to říct. Takže máme tady jasmínovou rýži,
které, ježišmarja, jsme roztrhl úplně jak ocas, takže musíme nějak opatrně, které dáme 90 gramů. Tak. To vlastně prdneme jen do toho hrnce a jakmile se nám, nebo jakmile nám začne vlastně bublat voda, tak to necháme 15 minut vařit a tak se vlastně dělá rejži, kdyby náhodou někdo nevěděl. Takže vlastně rejži máme uvařenou a já vždycky vlastně dělám ještě to, že vlastně přidám ještě tu rejži k tomu masu, smíchám to vlastně všechno dohromady. Trošku to oholíme, jasně, to jsme v prdeli, takže druhou rukou, tak a přidám do toho vlastně ještě, mám tady sojovou omáčku, takže do toho dáme ještě trošku sojovky. Takhle hezky to pokapeme, tak a klasicky himalajskou sůl. Nejsem tak blbý, jak vypadám. Tady to vypneme. Tak. Teď si jdeme připravit svačinu, což je vlastně jídlo mezi obědem a večeří. Někdy občas se stane to, že tady to jídlo beru jako dezert po obědě, to znamená, že potom vlastně nesvačím a zase až večeřím, ale dneska to pojmeme tak, že to je jako svačina a je to brutálně náročné na přípravu, jako fakt brutálně, jo? Protože já aktuální fázi svačím tady proteinový puding, který tady máme, takže proto říkám, že občas to používám jako dezert a to je asi všechno. Takže jdeme si připravit večeři. Máme tady horkozdušnou fritézu, v té já vlastně dělám, dá se říct vlastně na denní bázi, kuřecí prsa. Takže jdeme si navážit kuřecí prsa, těch bude 200 gramů. K tomu si připravíme 350 gramů brambor, který si hezky voloupu, ostrouhám, nebo jak se to říká. A nakrájím si vlastně takový kolečka, mezi tím si rozpálím troubu a dám to vlastně na nějakých 15-20 minut do trouby, aby se nám hezky do zlatova udělali a to bude moje večeře. Jak můžete přede mnou vidět, máme aktuálně uvařený všechny jídla na celý můj den, s tím, že my jsme to točili, nebo vařili vlastně zhruba nějakou hodinku a půl, s tím, že jsme vlastně do toho natáčeli, dělali různé pauzy a tak dále a tak dále. A já vlastně z vlastní praxe vím, že když si vařím sám, bez kamery, bez standy, tak jsem schopný si uvařit za nějakých 30-40 minut, takže mi neříkejte, že nemáte nikdo čas na to si uvařit kvalitní jídlo na celý den, takže už žádný výmluvy a makejte. Čus.